Poslouchám hudbu, jdu i třeba na koncertě. Hudbu nechám procházet celou bytostí a jde to jenom do ruky bez mé rozumové kontroly, ani očima nesleduju a jedu v rytmu té hudby. Mám ráda hudbu, která je taková emočnější a bohatá na různé tóny. Líbí se mi i dneska ta minimální hudba. A to ještě nevím, jak by se dalo úplně vyjádřit, aby to tam bylo to chvění, to nevím. Čili rytmus, rychlost, tempo, teda by se dalo říct, výška tónu, zpěvnost nebo přerušované. Čili ta ruka jede sama bez mozkové kontroly, bez rozumové teda. A kresba nějakým nářadím, který se lehko ovládá, nemusím ho nějak korigovat, to je třeba grafit, nějaká tuhá křída to může být. A taky menší formáty, štětec a tuš, nebo pero a tuš. Takže zase tam mám rytmus a ještě melodii a nezobrazuju, co vidím, ale spíš, co slyším a prožívám. Člověk najednou je sám sebou. To je právě v tvorbě, ať maluje, člověk skládá hudbu, nebo možná, když baletí, nebo přednáší něco, že je sám sebou ponořený do sebe a to je takový dobrý pocit je to. Malování potřebuje více času. Třeba malovala jsem olejem například, tak člověk začal, za týden chvíli se mohl vrátit, za další týden znovu, ale to původní, ta původní inspirace a radost tak trochu mizela tím dlouhým časem. Takže postupně pro mě bylo přijatelnější kreslit. Mě zajímal vždycky rytmus, protože všecko se děje v rytmu postupně, když to vidíme, že je to rytmus dne a noci, rytmus srdce, rytmus chůze, mluva, všechno, i to viditelné, neviditelné zvuky, všechno má určitý rytmus. Takže jsem dělala takové jenom rytmické a zároveň spojené se strukturální kresbou, jako nějaké tváry, které se opakovaly, ale ne jako dekor, jako ornament, ale takový nepravidelný rytmus struktur. Takže jsem si pouštěla hudbu a zaznamenávala zvuk hudby, rytmus, vyšší, nižší tóny, co ještě sílu toho tónu, třeba přítlakem a odlehčením. Nezachycuju kvalitu tónu, jestli hraje někdo na housle nebo na harmoniku nebo bubny, to nemůžu vyjádřit jenom tím kreslířským materiálem. Můj oblíbený je Leoš Janáček, tak toho jsem dělala i prstama, rukama na velký forma, namačení do tůže nebo do černé tempery. A jo, ty ruce od rukou k citu, k papíru je ještě rychlejší než přes tušku nebo tak. Čili Janáček je můj oblíbený. Chopin, může to být moderná hudba, barokní je dobrá, ta je hodně proměnlivá a bohatá. Ale třeba jsem přišla na to, že Bach, který vypadá pro mě, když jsem ho poslouchávala, že tam má takový přesný řád a že to bude taková kresba. To tak lítalo, to bylo tolik emocí pro mě teda a zřejmě tam je, čili člověk tou kresbou a tím, že to pouštíte přes sebe, na nic jiného nemůžete myslet, jenom vnímáte ty tóny, které s váma hýbou. Takže zjistíte, jestli v té hudbě je hodně energie, málo energie, jestli je bohatá, že ta ruka lítá, anebo je monotonnější. Čili je to i lepší poznání a více soustředíte na tu hudbu, když ji zobrazujete, než když posloucháte. Takže většinou jdu i na koncert, flamenko je úžasný pro záznam. Tak to je v mé hudbě, no, pořád mě to ještě těší. Přeju všem, aby byli vnitřně svobodní a radostní.